Čili lidi, vítám vás u nového videa, dneska se jdem kouknout na nějaké novinky v lolku, které tady máme, třeba Streamers Clash, s kterým začneme, kde máme streamery jako je Freeze, který by chtěl znovu koučovat, tom Koki, která chce ukázat, že ženské League of Legends je velmi dobré, Nekrit, který ho neznám, Rob Dice a Lot, to neznám, ale má Morča jako v týmu Spike, který hraje něco jiného než střílečky. What the fuck? Sterak Derry, nejlepší to League of Legends item designer s jeho Sterakem. Herdin, bývalý to vicemistr, několikanásobný mistr České republiky v League of Legends a nakonec Xnapp jeho fakt. Talentovaní spoluhráči se Xnappem na midu. Jak můžeme vidět, tak ani Freeze, ani Herdin, ani Xnappy nejsou první. S 2-0 Morče si by keroval na první na topu a to stejný s Teragdery s jeho jahodovým knedlíkem mají 2-0. Můžeme se jít dívat na to ve středu a ve čtvrtek. Takže určitě se na to podíváme a jdeme na Elísíčko, které nám za chvíli bude začínat zase, než nám až nám skončí nynější MSI, ale to nám bude začínat 6.8. Neboli 8.6. 8. června, kde bychom na 99,9% by nám měl zůstat humanoid s Nightsharem ve Fnatic, s tím, že Fnatic by neměli nic měnit, protože jak jsme mohli vidět, tak se dostali i do hlavní části MSI. G2, kteří už v hlavní části MSI čekají, tak ti budou vyzývat teda T1, zatímco Fnatic Genji. Carmine Corp už změnili dva hráče, Kanu a Closera a třetího Vladiho, tudíž zůstávají jenom dva hráči, Upset s Targamasem. Med by neměli měnit, tam uvidíme. Rogue, ty by měli jít Rogue. SK, co vypadá, že budou měnit botlinku s tím, že budeme doufat, že si vezmou z SK Primu Neona, aby jsme měli dalšího našeho zástupce, než korejskou botlinku Rahl a HH. Z BDS by se nic nemělo měnit, protože ti hráli dobře až na playoff, kde dostali po držce. A Team Heretic uvidíme, jestli budou něco měnit, ale podle mě se s Virem hráli o něco líp než s bývalým Jankosem. Team Vitality to vypadá, že mají v merku Linkase z KC Blue. A mě tady zase bouří. Uvidíme, takhle by to mohlo vypadat celkem dobře. Když by se teda do SK na ADCčko dostal radši Neon, byl bych mnohem víc happy. Tam šel mít exakika Neon, který mu to klikalo teďko, tak bych byl very happy. Měli bychom tam dalšího našeho krajana zo Slovenska a bylo by to very good. Tak jo, dali jsme si rychlý videjko dneska, protože jsem unavený, nic se mi nechce hrát a nahrávat, takže jo. Za sledování. Uvidíme se u dalšího videa někdy příště a zatím čus.